Jedná se o byt 2KK na Holandské čtvrti, ulice Edvarda Beneše. Ve výbavě bytu zůstává praktická skříň s úložným prostorem a komoda, kde lze uložit spoustu věcí, zrcadlo. Z prostorné čtvercové chodby se vchází na toaletu, která je samostatná, s umyvadlem. Další vchod z chodby je do koupelny, která má vlastně pračku. Pardon, pračka není součástí výbavy bytu. Je zde vana, zrcadlová skřínka a příprava na pračku, kde lze umístit jak širokou, tak z vrchu plnění úzkou, jakoukoliv. Další vchod je do ložnice, která je velice prostorná, jak vidíte, vyjde tu skříň, postel, široká postel i postranní stolky. Výhled z ložnice je na sever. Z chodby dále vcházíme do kuchyně s obývacím prostorem, kde součástí bytu zůstává rozkládací sedačka, komoda, konferenční stolek, stolek pod televizi, stůl se 4 židlemi a vestavěná kuchyňská linka, včetně ledničky, sklokeramické desky, trouby. Ostatní, jak vidíte, je nájemkyně bytu, které bude odstěhováno. A byt bude předaný vyklizený, čistý. Tady ještě pohled od okna. A výhled z obývacího pokoje také na sever. Vzadu část hřbitová a vpravo výhled na obchvat Olomouce a více vpravo Globus.